Dobrý večer. Tak dnes přišla řada na mě, abych vám pověděla svou malou noční povídku. Je jich tolik a člověk si tak těžko vybírá. Pujmanová, Šrámek, Zweig, Steinbeck, Čapek. Ano, Karel Čapek. Apokryfy. Podvržené spisy, zapravé neuznané, jak říká slovník. Mám z nich ráda Martu a Marii. Dva protilehlé ženské póly. Která z nich má pravdu? No, rozhodněte sami. Ale nejdřív citát z Evangelia. I stalo se, když šli, že on vešel do jednoho městečka. Žena pak jedna jménem Marta přijela jej do domu svého. A tam měla sestru jménem Marii, kteráž seděci u noh Ježíšových poslouchala slova jeho. Ale Marta pečlivá byla při mnohé službě, kteráž přistoupivší řekla: Pane, nemáš-li o to péče, že sestra má nechala mne samé sloužiti? Pročeš rcí, ať mi pomůž. A odpověděv řekl jí Ježíš: Marta, Marta, pečlivá si a rmoutíš se při mnohých věcech, ale jednoho jest potřebí. Mariať dobrou stránku vyvolila a ta nebudíš odjata od ní. No, a naše povídka říká, že jednoho večera vešla ona Marta k své sousedce, paní Támár, ženě Jakuba Grimfelda, která ležela v šesti nedělí. A vidouc, že žár v krbu pohasíná, naložila polena, aby rozmítila žár. A když vyšlehly živé plameny, dívala se ona Marta do ohně a mlčela. Řekla pak paní Támár: To jste hodná, Martičko, vy se tolik nastaráte. Ani nevím, jak vám to odplatit. Ale Marta neřekla nic, aniž odvrátila svých očí od ohně. Tu zeptala se paní Támár Škouc: Je to pravda, Martičko, že dnes byl u vás rabi z Nazaretu? A Marta odpověděla: Byl. I sepnula paní Támár ruce a řekla: To jste měla radost, slečno Marto, no já vím, k nám on by nešel, ale vy se tolik nastaráte. Vy jste tak dobrá hospodyně. Tu sklonila se Marta k ohni, prudce rovnala polena a řekla: Já vám řeknu, paní Támár, já bych se radši ani neviděla. Kde pak by mě napadlo, že teď před svátky. Dobrá, myslím si, vyperu si nejdřív. To víte, naše Marie, co ta toho prádla nadělá. Tak sbírám tady to špinavé prádlo a najednou: Dobrý den, děvčata. A on stojí na prahu. Já vám začnu volat: Marie, Marie, pojď sem. Jako aby mě honem pomohla uklidit to prádlo. Mařka přiletí, rozcuchaná, a jak ho vidí, začne křičet jako smyslu zbavená: Mistře, mistře, vy jste přišel, a bums! Už je před ním na kolenou a ruce mu líbá. Paní Támár, já jsem se vám tak styděla, co si myslím, muselo nás myslet. Taková potřeštěná hysterka, teď ty špinavé hadry všude kolem. Já vám stěží ze sebe vypravila: Mistře, sedněte si. A sbírám honem to prádlo. Ale Marie ho tahá za ruku a vzliká: Mistře, mistře, mluvte, povězte nám něco, rabóny. Považte, paní Támár, ona mu říká rabóny. A ten nepořádek všude kolem. Co si on musel o nás myslet? No, víte, těšila i paní Grimfeldová. Muští si té trochy nepořádku zhruba ani nevšimnou. A i kdyby, pořádek musí být. Koukejte se, paní Grimfeldová. Když byl mistr na návštěvě u toho celníka, tak tomu Marie dovedla umýt slzami nohy a utírat je svými vlasy.
Já vám řeknu, paní Grinfeldová, já bych si něco takového ani netroufala. Ale aspoň tu čistou podlahu pod nohy, tu bych mu chtěla dát. To zase ano, a ne špinavé prádlo. Umývat mu nohy slzami a utírat je vlasy, to Mařka svede. Ale aby se aspoň pořádně učesala, když přijde, to ne. A utřít před ním podlahu, to taky ne. Jen si před ním kecnout na zem, dělat takovéhle oči a teď povídej, rabóny. A povídal? Ptala se dychtivě paní Támar. Povídal. Usmíval se a mluvil k Marii. To víte, já nejdřív uklidit to prádlo, potom sehnat trochu čerstvého kozího mléka, chleba, vypadal ušlý a unavený. Já vám měla pořád na jazyku, mistře. Já vám přinesu peřiny. Odpočiňte si, zřímněte si, my budeme tiché jako myšičky. Ani dýchat nebudeme. No, ale to víte, paní Grinfeldová, člověk mu nechce skákat do řeči. Tak jsem jen chodila po špičkách, aby se Marie dovtípila, že má být ticho. Ale kde pak? Mistře, povídejte, prosím, prosím, mluvte, mluvte ještě něco. A on, dobrák, se usmíval a povídal. To bych chtěla slyšet, co říkal, vzdychla paní Támar. Já taky. Ale někdo přece musel pro něho ochladit to mléko, aby bylo svěží. A někdo musel sehnat trochu medu na chleba. Doskočit k Efraimovým. No to víte, já to Efraimce slíbila, že se tam dokoupnu na její děcka, když ona musí do trhu. Aha, no to víte, taková stará pana je někdy k něčemu taky dobrá. Kdyby aspoň náš bratr Lazar byl doma. Ale ten, když ráno viděl, že se bude prát, povídá holky, nic, já se ztratím. A ty, Marto, dávej pozor, kdyby tudy šel ten kořenář z Libanonu, kup pro mě to prsní té. On je teď moc špatný na prsa. Jde nám moc dolů, paní Támar. A tak jsem si pořád myslela, kdyby se náš Lazar vrátil, dokud je tu mistr, já věřím, paní Grinfeldová, že on by nám našeho Lazara uzdravil. Jak jsem slyšela něčí kroky, už jsem letěla ven a na každého jsem volala pane Ašer, pane Išahar, kdybyste náhodou potkali našeho bratra Lazara, že má hned, ale hned přijít domů. A přitom jsem vyhlížela toho kořenáře, já nevěděla, co dřív. To já znám, pravila paní Grinfeldová. Rodina dá jednomu starosti. Co pak starosti? Ale helejte se, paní Grinfeld. Jeden by taky chtěl poslouchat slovo Boží. Já jsem hloupá ženská. Taková služka jsem. Ale říkám si, někdo to musí dělat. Někdo přece musí prát a vařit a spravovat hadry a smejčit, když naše Mařka na to nemá tu povahu. Ona už není tak krásná, jak byla dřív, paní Támar. Ale ona vám bývala taková krasavice, že jsem jí prostě musela sloužit. Víte? A přitom si každý o mě myslí, že jsem zlá. Paní Grinfeld, vy to znáte. Zlá a nešťastná ženská nemůže nikdy nic dobrého uvařit. To ať mi nikdo nepovídá. A já přece nejsem špatná kuchařka. Když je Marie krásná, ať Marta dobře vaří. No, nemám pravdu. Ale, paní Támar, to vy snad taky znáte. Někdy člověk na chvilku, jenom na chvilinku, složí ruce do klína a pak mu přijdou takové divné myšlenky. Že ti snad někdo něco poví. Nebo se na tebe tak nějak podívá, jako by říkal, dceruško, svou lásku nám strojíš, sebe celou nám dáváš, svým tělem smejčíš, udržuješ všechnu čistotu, čistotou své duše. Vcházíme do tvého domu
jako bys to ty sama byla. Marto, i ty jsi svým způsobem milovala mnoho. A je to tak, řekla paní Grimfeldová. A kdybyste měla 6 dětí, Martičko, jako já, tak byste to teprve viděla. To pravila Marta. Paní Grimfeld, když tak přišel on, mistr Nazarecký, já jsem se až zarozila. Snad přichází říct to krásné, nač jsem tolik let čekala. A zrovna do toho nepořádku. Já měla srdce až v krku. Ani mluvit jsem nemohla. Tak jsem si řekla, to přejde, jsi hloupá ženská. Zatím si namočíš to prádlo, zaskočíš k Efraimovým, pošleš pro Lazara, zaženeš slepice ze dvorka, aby ho nerušili. A pak, když bylo všechno v pořádku, přišla na mě taková krásná jistota, že teď jsem snad konečně připravená slyšet slovo Boží. Tak jsem tiše, tichonce vešla do světnice, kde on seděl a mluvil. Marie mu seděla u nohou, oči z něho nespouštěla. Tak mi napadlo, jak bych asi já vypadala, kdybych tak na něho poulila oči. A tu on, paní Támár, se na mě tak vlídně a jasně podíval, jako by chtěl něco říct. A já najednou vidím, bože, ten je hubený. No když on taky nikde nic pořádného nesní, ani toho chleba medu se skoro netkl. A tak mě napadlo holoubata. Já mu udělám holoubata. Pošlu Mařku pro ně do trhu a on si zatím chvilinku odpočine. Mařenko, povídám, pojď na okamžik do kuchyně. Ale Mařena nic, jako by byla slepá a hluchá. No, to ona nechtěla nechávat hosta o samotě, pravila chlácholivě paní Grimfeld. Já vím, ale měla by se především starat o to, aby měl co k jídlu. Na to už jsme my ženské, ne? Když jsem viděla, že Marie nic, jen kouká, jako vytržení, tak já nevím, paní Grimfeld, jak to na mě najednou přišlo, ale já to musela říct. Pane, povídám, to ti je jedno, že mě má sestra nechá posluhovat samotnou. Řekni, ať mě v kuchyni pomůže. Tak to najednou ze mě vyhrklo. No, a řekl jí? Ptala se paní Grimfeldová. Marto. Marto, řekl, pečlivá jsi, staráš se o mnohé věci, ale jednoho jest potřebí. Marie si vyvolila lepší stránku a to jí nikdo neveme. Tak nějak to paní Grimfeld řekl. A to bylo všechno, co povídal, ptala se paní Támár. Všechno, pokud já vím. Tak jsem šla koupit ta holoubata. Zloději jsou to na trhu, paní Grimfeld. Pekla jsem je a uvařila pro vás tu polévku z holubých drůbků. To vím, pravda, paní Grimfeldová. Vy jste tak hodná, Martičko. Nejsem. Vy jste věděla, to bylo poprvé, co jsem ta holoubata nepropekla. Byla tvrdá. Ale já jsem ani nevěděla, co dělám. Všechno mi padalo z rukou. Když já v něho tak nesmírně věřím, paní Támár. Já taky. Děla zbožně paní Támár. A co říkal jinak, Martičko? Co mluvil k Marii? Co učil? Já nevím. Nevím. Ptala jsem se Marie,
Ale to víte, jaké ona je třeštidlo. Nevím, povídala. Nemohla bych ti poctivě říct ani slovo, co říkal. Ale bylo ti to tak úžasně krásné. A já jsem tolik šťastná. No, tak ukažte, paní Grünfeld. Já vám převinu toho vašeho haranta. No, a to je konec. Marta a Marie. Která z nich má pravdu? Snad? A nebo rozhodněte sami. Ta láska nebeská. Ta láska nebeská. A abych nezapomněla. Dobrou noc. Ta láska nebeská.